že tady ten poslední má takový divný taverky, respektive, že on nemá každý tier taverek nemůže stavět, jo, to bylo tak, že to je jako, jo. A jaký mod? A můžeme dát wave mod, tak už nic asi, jo. Tak už nic, jo. Okay, fucking shit. To na trojku, toto na dvojku. Toto na jedničku. Já jsem to třeba už když jsi dávno zkoušel hrát 1v4, v1. Ale to bylo docela blbý, protože ten, který byl prostě sám, tak byl host na Game Rangeru a vždycky to prohrál jako první. A mě to úplně sralo prostě, proč hostuje zrovna ten, co prohraje vždycky. Ale nějak to vyšlo, no. To je pak blbý, no. Jo, no, asi nikdo nemohl hostovat. Vždycky prohrál, já jsem to dával třeba úplně v pohodě proti těm čtyřem. Tam dělal ty věžky, ten inkám, všechno. Nevím, jestli to jsem to postavil úplně dobře. Bych měl postavit něco na druhou stranu, aj. Je tady, hezky. Je tak. Ještě tady nepotřebuji tolik taverek aspoň stavět, když je tady tak málo jednotek. Bude chodit. Můžu posílat pořádně. Pořádně fokus inkám. Fokus mikám. Myslím, že tady toho prezenta zabije jenom ta hlavní budova, takže to je úplně v pohodě. Úplně v pohodě, akorát mi to trošku prochází. Trošku ještě postavím tady, no když to vlastně nemusím zase. To fakt jak říkám, málo jednotek bude chodit, no. Ještě jenom jedna. Tak Ozohlav teda posílá hodně teďka. A dobrý, tohle bych měl dát. Ty jsi prohrál? To bylo nějaký rychlý. To teda. To bylo hodně rychlý. No, no, ono. Musíš vědět, jak tady ubránit. Správně. Starat se o všechno sám není tak jednoduchý, jo. Někdy. Ale jako jde to, není to taky pro... Ale já se zapomínám stavět ty aury vlastně. Jeden damage. Tahle aura. Low aura. To mělo stačit na chvíli. To by mělo na chvíli stačit. Až to poslední auru postavím. To už jdeš prýst, jo? No, je to potřeba. Jo, to máš pravdu, no. A máš oči jinkám. Není to dobrý. To mi nelubí. Já nemám moc peníze na to, aby posílal moc prýstů. Ale snažím se, co to jede, no. Tohle je docela zajímavá hra. Hrát to takhle. To. No, až budu si poslat červený orky, na to musím být připravený, ale. Na červený, s červenýma orkama není vůbec žádná srna. To ne. Potřebuješ a bude jenom dvakrát hlavní budou, to je strašně moc goldů. Ten inkám. Máš strašný inkám. Upgrade
No jo, no. Ale já už jsem na to připravený. Připravený na červený orky. To je dobře. Tak trošku. Ale trošku no. Ale trošku no, když už není nic. Bych snad měl bránit dvěma tady těma elektrickýma taverkama. Jo jo, tady je v pohodě. Tady je úplně v pořádku. A čestí ty musíš bránit, takže je to výhodný pro mě. Teďka. Doufám, že to nebudeš dávat. Když posláš tyhle, jo. To bych měl taky asi, co? To bych měl taky vylepšit na šestku, no. Storm, Earth and Fire, hear my call. A já jsem nechtěl, to je nevadí. Mám peníze na to, jich posílal. Nice, dobrý, v pořádku. Storm, Earth and Fire, hear my call. Kolik bych měl taky dát, když mám jenom dvě. Věřím tomu, budu tomu věřit prostě no, vždycky nám mi nezbývá. To ne, věř. Ne tak, musím věřit. Musím tomu věřit. Věř, že archerky neprojdou. Ty archerky. To tyhle. Ale já ty postažil archerky. No, neprojdou. Ještě upgrade turetky. Neprochřil vůbec. Nebudou procházet. Žádné archerky neprojdou nikam. To je na pohodu. Zbráním. Jak nikdy. To je v pořádku. Je tak. Je obrané jak nikdy. No. A jste obrana. Můj income se jenom zvětšuje. Kdože se to brání? Je? Kdože se to brání? Jak kdože se brání? Předtím si říkal, že se bráním, že jsem v nevýhodě. Je takhle. No. Tak ty, že se bráníš, jo? No já nevím, co jsem říkal. No, teďka spíš ty. No předtím já si říkal. No. Jak romant, jo? Myslí, že jsou jako nějaký problém. Možná trošku, ale hned tak upgrade. Hned tak upgrade, nebudou žádný problém. Žádný problém to nebude. Všechny problémy s tím exportujeme, deportujeme. Jo, nice.
Vůbec, ne, v pohodě. Já vůbec nejsem zvyklý stavět tak malo turet, já vždycky to asi přeženu s těma turetama. Mám takzvaný turetův syndrom, že stavím moc turet stavím. Tohle ty nekromantři, dávají do toho sídla. Je pořád v pohodě. Pořád je to pohoda. Tak. Jo, přesně tak. Mě v pohodě. Akorát nestíhám stavět aury teď. No. Možná měl tady postavit pár aur. Tak. Tohle to ještě dám takhle na auto upgrade, ty aury. Ježiš, prosím, jsem orky, já jsem chtěl posílat X s Y-onem. A já jsem kliknul špatně. Tam přišli nějací orkové. OK, no. Nevadí. No Y-onu kliknul na Ačko. Jo. No, chtěl by to větší upgrade teďka, no. Ty máš takový income, to není možné. Máme stejný skoro. No, právě. to není dobrý. Mám stejný income, to mě znervozňuje. Mě právě že vojeli, jsem znervozil. Ale už posílám golemy. Nice. Jsem dobře běh. To máš golemíci. Golemice. Golemice královice. Mě ty máš archerky, jo, ty jsi teďka upgradeoval. Už jsem upgradeoval dávno. A jo. To je drahý, ale podle mě. Zbytečně drahý. Dobrý, takhle to můžu asi nechat. Ty už posíláš tyhle ty jo. To mě nelíbí, jo. Ne, to se ti jenom zdá. A když jich je tak málo, tak to vůbec není problém, ale. To bude bez problému. Your building is complete. A taky už tady postavím pár arčerek. Zatím nic neposíláš, nějak šetříš, ne? O co? No, Illidan. A na ty jsem připravený. Mě opravdu ani přes první linii, já to ještě nevíc, co máš na té druhé. Ani neviděl s tu druhou. No jo, no. Tohle ten Illidan skoro prošel už do váze. Tohle laky měl.
Taky posílám na tebe Illidany, to užiješ. Oži si ty Illidany tady. A ty máš to stavěný? To ako? To ako si na to vzal prachy? No tak, našlo se na zemi. OK. To máš dobrý, no teda. Říká to, když já zastavím, no, když říkáš. Je postavím taky obránu. Your building is complete. To vždycky má menší income než ten Illidan, to nevím, jestli vyplatí tolik. To mi nechci úplně dělat. Your building is complete. Ty děcka docela procházejí. Co to je? Co to je za zvuk? To je jenom větříček. Jo. Co to je? Co to má věřit? A dostá pohoda, bránil jsem to. Na pohodu. Jo jo. Zatím, at least. Your building is complete. Your building is complete. No jo no. Tak taky začnu posílat tyhle ty archimondy. Pěkně tě tam naspamuju. Vím, že to užiješ. Pěkný spam. Jo no. Mám, že to užíváš. Ne, to nikdy předtím. Doufám, že si to užíváš. Doufám, že si to užíváš. No. Aha, že by. Jakože procházají, no. Jakože procházají. Jo. GG, no. Jo. Ale pěkný. Já jsem našetřil asi 3 miliony nebo kolik. Ale nice ráno. No, pěkný. Docela dlouho vyrovnaný. Jo.